Takže... Haló? Páni, vás vítám na první dílu z mojí série. Pokud nechcete, tak nemusíte dávat ty lajky, je to jedno. Každopádně dejte 3 lajky a tady dál série bude pokračovat jako Clash Royale a jsem tady jinak je to celkově můj 6. účet. Ano, divíte se, no, ale tož a takový trošku speciálek to nebude. Je to první díl a jsem rád na 2, ale vy se ptáte. Kappa Gamer, proč Safram? Proč už nejste třeba Arena 10? No, protože abych řekl pravdu, tak vám chci ukázat, jak se to hraje a tak. Nebo chci vám ukázat, co někteří lidi dělají špatně a tak. Takže doufám, že se vám to bude líbit, jsem Arena 2. To si myslím, že akorát bych začal. A můžete tady mi hrát jednu kartu. Jenom jednu. Třeba Chayun. A já se pokusím skládat deck, se kterým vůbec neumím. A je to s Chayunem. Jako Chayun deck já ovládám dost. Věřte mi. A tři mušketýry Chayun deck, to by mohlo být trošku obtíž. Ale to je jedno. Každopádně. Jinak tady si můžete proklepnout tady všechny karty, jinak je to free to play účet, takže ohledně legendárek, ne. A jdeme si zahrát první hru, vlastně i možná poslední, protože je to spíš takový uvítací videjko a... Jinak vás asi zajímá dost, kdy bude vůbec první video s Kappa Gamers, to nevím. Protože máme tady jenom, máme tady zatím jenom pár, abych řekl pravdu, tak máme tady jenom jednoho člověka, který má OBS studio a díky tomu může natáčet dál streamovat, no. Jako samozřejmě to má i další, ale Skype mu nefunguje, takže proto. Což je Lovisila. Nax je ten, kdo má ten obstaráno. Jakože dohromadný kanál, tak. Lidičky, já nevím, ale možná bychom mohli udělat nějakou tu, jinak každý z téhle té skupinky youtuberů má na tomhle kanále jednu sérii povolenou. Může i víc, ale to až v pozdějším stádiu. Až budeme trošku lepším a tak. A díky toho se střejmu. Tak, už jsem zpátky, no a jak vidíte, porazil jsem ho hezky 3-0. To se ani nemusel vidět, že... A to je jedno. Prostě jsem to nějak tady... No, Krončusko nebude. Tak, abyste ti, co neznají košku, nebo ti, co nezajímá z té kartičky, nebo prostě ti, co neumí hrát vůbec Clash of Clans. Jinak lidi. Základem. Každého deku je nějaký tank a karty, které
prostě ho to provázejí, toho tanka. Tank to je karta, která má dost životu a ubrání prostě ty jednotky zatím. To je strašně moc takhle oblíbený, tak. Já myslím, že bychom mohli dát další hru. A tady máme medíku čistku v questech a zase jsou dobré ty questy. Questy, ty vám dávají docela velké čestky. Jako dávají vám velké čestky, jo? Ale aby to nebylo vždycky stejné, tak je tam nějaká ta jako čestka vždycky za 50 kus pointů, což je to na nic, ale nevadí. A my se vrhneme teda na další petu. O, tak jsem narazil do kytky, ale to nevadí. Jinak. Většina lidí, co začínají s kleškem, to dělají takhle, že to takhle stáhnou. Ale můžu to udělat takhle a je to. To je první pravidlo Clash Royale. Nemusí je táhat a rovnou to takhle udělat. Protože většina lidí to udělá takhle. No, vás to nabede v tutoriál, takže tak. Ej. Free. A mě se zaseklo. No, nevadí. Jinak. Kolečko hraju 2 roky. A 2 roky to existuje. Protože jak jsem přišel k téhle hře, tak začneme tím, že jsem prostě viděl jednu reklamu, která mě strašně moc štvala. To je bylo Clash of Clans. Jak jsem se dostal Clash Royale. Prostě jsem si zkusil tu hru, jakož mě nebaví ty reklamy, tak jsem to zkusil teda. A ta hra se mi strašně zalíbila a tak natolik, že jsem si stál i další novou hru od nich. A pak jsem prostě tryhard. A to je už stačí, tak jo. Fireball, shipy a je máme to. Easy win. No, nevidím to, tak to je v pohodě. Goblina tu mám na 4. Myslím, že dělám asi chybu, když vy můžete zvolit jednu kartičku. Jinak, tady to Clash Royale si stáhnete přes Google Play, můžete jít přes App Store. A tak dále. Já mám baby dropa, ale to jo, tak to jsem dobrý frajer. Jo, dobrý, furt natáčím, to vás nemusí zajímat. Jo, jak dlouho natáčím? 8 minut, tak se stíneme zahrát ještě jednu hru. Ale lidi, tak tohle z té videa budou 15 minutové z začátku. Potom by to mohlo být i 30-minutové, pokud tam jsou nějaké smluvní podmínky nebo něco s tím YouTubem. Když natáčím, tak to dost dobře změním. A free bomba. Tak ne. Tak free mušketa. Easy. Easy shit. Tak tady to dáme takhle. Tak. A tady ten princ, to je docela dost složité nabrání, když tam dá prince a šípy. To mě strašně bavilo hrávat, ale už mě to nebaví. A právě proto vy využijete té příležitosti a dáte mi tam prince. No. Každopádně můžete vybrat si toto. No, vy to vlastně neuvidíte, no to je jedno.
Prostě si stáhněte kašku a to uvidíte potom. No vlastně mi budete v té areně, co jsem já, tak... Ne, vy budete šinič. Ach jo. Tak ti, co hrajou kašku, tak tím mi vymyslí to. Třeba by to mohl vymyslet třeba Pikachu nebo někdo. A jelikož už dlouho nebylo žádné videjko od Kappa Gamers. Vlastně bylo jenom jedno videjko, že? To si tak dobře vzpomínám. Mě. Tak si musíš vydávat videjka častěji. Kapo? Lidi, on mi ubere strašnou damage, ale... na oblátku. Tohle je prohra. A takhle je schopná prohra. On se směje, ale ve skutečnosti bych ho porazil. Směj si kouse. Jak dlouho? 15 minut, tak no jako... Když bych to ukončoval... hrubou zápase, to asi ne. Jinak test je chest slot, který vám dává prostě, jak to říct, kartičky, tady ty lensty, jak vidíte. A tady jsou nějaké kartičky od vyšší arénky. Co se dostalo? Mě vypadlo internet nebo něco? No každopádně to je jedno, protože jsem chtěl to stejně ukončit mě krásně. Doufám, že se vám tohle sobě líbilo. Je to takové konečně další videjko, ne? První videjko se jmenuje Vitae, takže se můžete mrknout. A jinak naše skupina se skládá Nachse, Pikachu, Super Pikachu CZ, ale bych byl konkrétnější, tak Nachs in the Gaming. A ještě Lovisilik, ale je to Lovisa TV klidně. A já jsem Iron Man CZ, Iron Man CZ, Iron Man. No, takže mě se krásně, a pokud máte zájem o tuhle sérii, dejte tam ty 3 lajky. Nebo 3 dislajky, to už je jedno. Tak jo, mě se krásně a čau.